Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Kvalitní strava, spánek, pohyb a vitamíny, to nám doporučí asi každý lékař. Ale i bez něj dokážeme přijít na to, že právě tohle je pro naše zdraví podstatné. Mimo jiné i proto, že neustále dokola slyšíme z médií. Žijte zdravým životním stylem, nestresujte se, ano. Jenže překvapivě málo kdo ví, co to vlastně opravdu znamená. Je to ještě malinko složitější, než by se zdálo, jak říká náš dnešní host. Člověk musí nastoupit cestu určitého sebepoznání, co pro něj znamená zdravá strava, co pro něj znamená pracovat s vnitřním napětím a stresem. A dodává, že péče o imunitní systém je otázkou let, nikoli dnů. Pokud je zanedbán, nejde rychle dohnat. Navíc tvrdí, že největším zabijákem lidstva je naše vlastní mysl. O tom všem a samozřejmě mnohem dalším budeme hovořit právě dnes. Mým hostem je lékař zaměřený na celostní nebo takzvanou funkční medicínu Jan Vojáček. Dobrý den, jsem ráda, že jste tady. Dobrý den, Martino, děkuji za pozvání. A já ještě doplním, že jste absolventem Lékařské fakulty Univerzity Palackého v Olomouci a Functional Medicine Univerzity v Kalifornii ve Spojených státech. Funkční medicínu, která splňuje vaše představy o komplexním přístupu k léčení lidí, nyní praktikujete na pražské klinice Endala. Kromě toho jste také spoluzakladatel Institutu funkční medicíny a výživy a centra Světla díl. Také jste napsal knihu Umění být zdrav. Když toto všechno vyjmenuju, už vás znám? Tak už to o mě může něco napovědět. Pojďme napovědět více. Vy pocházíte z lékařského prostředí a vystudoval jste klasickou medicínu. Do jaké míry je vám klasická medicína průvodkyní dnes? Je to stále můj základ, který opravdu používám dnes a denně, protože funkční medicína a celostní přístup, který reprezentuje, tak respektuje plně biologické, fyziologické pochody a jejich takzvané souvztažnosti, což znamená, že všechno souvisí se vším. A to mi určitě přinesla klasická medicína a její studium. Vy se ovšem přeci jen věnujete především funkční medicíně, dokonce jste vystudoval tento kurz Functional Medicine University v Americe a to mě mate. Protože já, když vyhledám pomoc medicíny, tak nejdu do nemocnice s tím, tak teď bych si dala trošku nefunkční medicíny. Jaký je tedy rozdíl mezi klasickou medicínou a funkční? Ono to tak v češtině zní, že nabízí se to, že funkční medicína se prezentuje jako ta, která opravdu funguje a ten zbytek je nefunkční, ale ono to opravdu je z toho functional, to znamená, jak to v tom našem těle vlastně probíhá, co se tam děje, jaká je toho dynamika těch fyziologických procesů. Proto to není tolik o tom, jestli něco funguje nebo ne, jako výsledek té naší činnosti, ať té funkční nebo klasické medicíny, ale toho, co se děje skutečně uvnitř našeho těla a jak to souvisí s tím, jak žijeme. A funkční medicína přinesla nové otázky do medicíny, nespolehla se pouze na to, nebo nesmířila se s tím, nevíme, proč vznikají chronické nemoci. Nevíme, jak je vyřešit definitivně ze hlediska uzdravení. A protože začala klást si tyto otázky, tak začala nacházet odpovědi. A to je rozdíl oproti klasické medicíně, která se vlastně svým způsobem jaksi spokojila s tím, že chronické nemoci se nedají vyléčit léky a tím pádem zůstává v tomto dogmatu nevyléčitelnosti. A funkční medicína opravdu se s tímto nestotožnila a začala se pouze ptát, že možná neexistuje pouze jakási lineární jednoduchá vazba, čili něco, jeden faktor, jedna věc, jedna okolnost způsobí jednu konkrétní nemoc. Dneska často je vidět například, že kouření způsobuje rakovinu. Ano, kouření se svým způsobem podílí statisticky na větším počtu rakoviny plic, ale ta
Ta korelace je mnohem složitější než jenom to, že bychom naraz všichni přestali kouřit a nikdo nebude mít rakovinu plic. Takže kdybych k vám přišla, tak mi kouřit třeba nezakážete? Kdybych jinak všechny ty faktory toho podle vás zdravého životního stylu, o kterém se také budeme bavit, a zodpovědného přístupu ke svému tělu splňovala, tak mě necháte 10 denně? To množství a ten celkový kontext opravdu musí splňovat okolnosti toho, abyste byla zdravá. A do toho paradoxně může, a teď to bude znít, že doporučuji kouření, což tak v žádném případě není, ale klidně do toho může zapadat nějaké množství alkoholu nebo třeba kouření, protože mě baví studovat i určité paradoxy. A jeden z paradoxů je, že je spousta lidí a jsou i národy, takzvaných blue zones, což takzvané modré zóny, které jsou takzvané stoleté, že tam lidé často dožívají vysokého věku, a součástí toho klidně je víno a nějaká cigareta. Tak jak je možné, že někteří tito lidé se v pohodě dožijí vysokého věku a mají k tomu i tyto určité neřesti? Ano. A někdo nám tady dneska umírá ve 40 na rakovinu třeba prsníků nebo čehokoliv jiného, tak a nekouří a žije zdravým životním stylem. Takže tam musí být něco trošku ještě na pozadí a to něco, to je právě ta naše individualita a ten náš individuální kontext toho, co nás vlastně v tom průběhu života všechno formuje a kým vlastně jsme. Pane doktore Bojáčku, v současné době máme rádi věci jednoduché, takové to zjednodušování, bílé, černé, losna nebo mažňák. Když vy říkáte, že jste studoval klasickou medicínu, ale ona vám nedala odpovědi na všechny otázky, asi to říkám správně, že? Ano. Tak a že jste se tedy začal věnovat funkční medicíně, tak v tuto chvíli už někdo z posluchačů možná říká, další alternativec. Další zběh. Do jaké míry má pravdu? Do jaké míry je to alternativní medicína, funkční medicína? Mým vnitřním smyslem toho celého je, abych vytvořil most mezi jakýmsi klasickým, takovým tím právě rychlým, lineárním přístupem klasické medicíny, máš problém, tady máš lék, a tím, co dneska nazýváme alternativní přístupy, celostní přístupy, komplexní, individuální, personalizované. A protože si myslím, že ta klasická medicína se opravdu uzavřela do toho svého dogmatu, kde se u chronických nemocí, o kterých se bavíme v prvé řadě, protože funkční medicína je o chronických nemocech, ne o akutních stavech, tak se uzavřela do toho svého dogmatu té jakési nevyléčitelnosti a nedává odpovědi na to, protože ta jedna jediná otázka mě přivedla k funkční medicíně a to byla otázka, proč jsou lidé chronicky nemocní nebo proč ten daný člověk, který přede mnou sedí v ordinaci, onemocněl konkrétní chronickou nemocí. Vy jste řekl, že se klasická medicína uzavřela ve svém dogmatu. Jaké dogma to je? Je to opravdu jenom to, máš potíž, dostaneš pilulku, protože přeci celé laboratoře pracují na tom, aby zjistili, proč mají lidé vysoký tlak. Ale když pak přijdu k lékaři, tak on řekne, no, tak se nestresujte a tady máte pilulku. Čím to je? Co je to dogma? Co neumožňuje medicíně klasické přes všechny její nepopiratelné výhody vykročit z tohoto stínu? Už jenom ten základní rámec toho, že ta klasická medicína vlastně studuje izolovaně ty pochody a pouze biologické pochody. A zároveň ona není tak až úplně 100% pravda, že ta mainstreamová medicína hledá příčinu konkrétní vysokého krevního tlaku. Jo, on víceméně se zkoumá více a více, jaký lepší lék by tomu mohl pomoci. A to je něco, kde řešení nelze nalézt, protože ten vysoký krevní tlak je způsoben změnou fyziologických pochodů v tom konkrétním systému člověka, na který nepůsobí jenom
ty samotné biologické, fyziologické pochody a orgány jednotlivé jejich funkce. Ale to, co je ovlivňuje, a to, co je ovlivňuje v čase, je naše mysl a náš životní styl a naše prostředí. A tyto tři věci, tyto tři oblasti, které je nutně potřeba dát dohromady u konkrétního člověka, tak to klasická medicína v žádném případě nestuduje. Řekněte mi, čím to je, že medicína, a teď nechci jí tady okopávat kotníky, protože ta urgentní je skutečně vynikající a ano, život zachraňující, ale čím to je, že medicína se tak málo zabývá tím, co si ten člověk myslí a co cítí. Vy máte, já nevím, potíž se žaludkem a tak odstraňujeme potíž se žaludkem. Čím to je? Řekněte mi, přišel jste na to? Ano. Je to velmi prosté, protože když se podíváme na vzdělávání lékařů, když si vezmu, jak jsem 6 let studoval, tak jsem procházel fungováním těch jednotlivých biologických mechanismů od toho, od anatomie přes fyziologii, biochemii. Všechny tyto systémy se stále, nebo ta výuka se stále držela toho jednoho, to znamená atomizace našeho organismu. A už jsme to nikdy neposkládali dohromady. O stravě jsme neměli nic prakticky, o psyché jsme neměli nic, o vlivu životního stylu jsme neměli nic, o vlivu spánku jsme neměli nic. To znamená, že přesně ty okolnosti, které v čase formují náš organismus směrem buď ke zdravé dynamice nebo k nezdravé, tak na medicíně není skoro nic. Z tohohle systému tedy vzdělávání vypadne člověk, který má velmi dobré povědomí o tom, jak teda zhruba ta biologická schránka funguje, a naskočí do nějakého specializovaného oboru, kde se na něho budou hrnout ty diagnózy, ty záplavy těch lidí, na které, a to je ten druhý největší faktor, nebude mít čas. To znamená, že lékaři a ruku na srdce, intelekt ještě neznamená schopnost komunikace a emoční inteligence. Protože abych já jako lékař funkční medicíny dokázal pomoci, ne uzdravit ho, že já ho uzdravím, ale pomoci provést procesem uzdravování, protože uzdravování je proces, kterým prochází ten člověk sám. On sám má tu schopnost se uzdravit. Nikdo jiný to za něho nemůže udělat. Tak abych já mu byl schopen pomoci v tomto procesu, tak musím mít vysokou emoční inteligenci, musím mít vnímavost, musím mít perfektní komunikační schopnosti a musím mít čas. A lékař klasické medicíny nemá, a nechci se někoho dotknout, protože to nechci paušalizovat, z těchto 4 bodů, když bych bral, aby měl 4, tak tady si stojím za tím, že to nemá skoro nikdo, protože kde by se to dozvěděli? Kde by se to naučili v průběhu toho vzdělávání? Někdo to má přirozeně a to pak velmi oceňujeme, když přijdeme do nemocnice, protože s námi takový člověk jedná jinak. Ano. A vemme si, že když odmyslíme ty lidské vlastnosti, které může někdo přirozeně opravdu mít, třeba vysokou emoční inteligenci, schopnost komunikovat, tak pak nemá ten čas. A tím to končí zase. Řekněte mi, vy jste vystudoval klasickou medicínu, takže máte spoustu spolužáků. Mm-hmm. Když se tak sejdete, určitě se s nějakými vídáte, rozumíte si? Co vám říkají o tom, jakou vy jste se vydal cestou? My hráváme ten náš takzvaný lékařský fotbal. My každý rok hrajeme mistrovství světa lékařů, kromě loňského roku, kdy byl covid. Což je z vaší strany až nefér, protože vy jste hráli za první ligu. Tak, proto jsme to možná i 3x vyhráli, to mistrovství světa. A, takže my se tam bavíme a je pravda, že, a to je přesně ono, to jsou mladí, dynamičtí kluci, skvělí, inteligentní. A oni vůbec nerozumí tomu, co dělám. Tak si vemte, jaká obrovská propast je mezi způsobem uvažování klasického lékaře a lékaře funkční medicíny, kde já těm klukům říkám, kluci,
oni furt, tak co tam vlastně děláš s těma lidma? My furt o tobě slyšíme, vždycky nám někdo přijde do ordinace a řekne, no jo, ale tak mi odpověste aspoň na tuhle otázku, protože pan doktor Vojáček říká tady tohle, tak oni už jsou ze mě trošičku nevrlí občas. Tak já říkám, kluci, já si s tím člověkem sednu. Mám na něho hodinu až dvě času. Mám znalosti toho, jak funguje tělo. Mám znalosti toho, jak fungují tyto fyziologické soustažnosti. To znamená, jak ovlivňuje autonomně nervový systém, hormonální, to ovlivňuje imunitní, jak to souvisí se střevem, střevním mikrobiomem. Tohle všechno mám, tyhle informace jako vy, akorát vy je nepoužíváte komplexně, protože jste už v nějakém oboru, kde potřebujete ty informace zredukované na ten daný obor. A já s těmito schopnostmi a vědomostmi poslouchám toho člověka a poslouchám, jak žije, jakým životním stylem žije, jaké vztahy má, jak uvažuje o sobě, co ho v tom daném životě na té jeho životní cestě výrazně ovlivňovalo a ovlivňuje v čase. K tomu si dodělám některá měření toho, co se teda v tom systému děje, jaký má opravdu zátěž autonomního nervového systému, jak má hormony na tom, střevo, střevní a tak dále. A tohle dáme dohromady a zjistíme a hledáme kontext toho, proč je nemocný. To je všechno. To znamená, že i vy používáte ve svém přístupu klasická laboratorní vyšetření? Ano. Já v prvé řadě chci, aby ten člověk přišel ke mně zcela vyšetřen klasickým lékařem. Aby on mi přinesl lékařské zprávy, kde bude. Takže na ultrazvuku je tohle, na magnetické rezonanci je tohle, z krve vyplývá tohle. Akorát, že ta klasická medicína skončí na tom, že řekne, tak máte zánět střeva, nazýváme to Crohnova choroba, na tohle jsou tyto léky do konce života. Konec. Přijďte jednou za čas na kontrolu, jestli léky fungují, nefungují, jestli je vyměníme, nevyměníme, jestli zánět je nebo není. Tak s tímhle ten člověk přijde ke mně a já ho začnu, vezmu si všechny tyto informace a začnu ho poslouchat. Začnu se s ním bavit. Dobře, jak tedy žijete? Co vás v tom čase ovlivňovalo? Čím jste si procházel? Jaký máte životní styl? Jak spíte? Co jíte? Co se dělo zásadního v minulosti? Co vaše práce? Tohle za tu hodinu a půl, zhruba dvě, když probereme, tak naraz si představte, že začnete vytvářet obraz toho člověka, který je složen z takových puclíků toho jeho zdravotního stavu. A naraz ten obraz se začne opravdu skládat. A vy tam vidíte na té časové ose, že než začal pozorovat krev ve stolici v důsledku zánětu sliznice, no tak rok předtím se rozváděl velmi těžce. Rok předtím měl nějaké zásadní další třeba pracovní vytížení, špatně spal, zajídal to nevhodnými potravinami, zapíjel to alkoholem a tak dále, a tak dále. No tak vy naraz vidíte, proč výsledkem toho je, že má zánět autoimunitního charakteru tlustého střeva. No to, že to nebo vidím, to, že to vidím, uh-huh. To, že vím i tu příčinu, mi ale neumožňuje se z toho chronického stavu jen tak dostat, protože dobře, zapříčinil to těžký rozvod, předpokládám, že už se rozvádět nebudu, takže co teď s tím? Ano. A to je vlastně součástí toho našeho procesu, toho i pohovoru. Ten pohovor má ty části toho, že my se nejdřív zabýváme tím, co má teda za ty výsledky klasických vyšetření, co je potřeba dodělat z pohledu funkční medicíny za vyšetření, jaký je ten kontext jeho života a pak je to důležité, co dál. Protože ten organismus se dokáže zacyklit ve svých potížích. Vemte si, že vy budete dlouhodobě přetěžovat ten svůj takzvaný regulační systém neuroendokrinní. Takže na základě chronického napětí a stresu, se kterým si nevíte rady, ale snažíte se ho nějak kompenzovat většinou nevhodným životním stylem, tak si vyčerpáte tento neuroendokrinní systém a to vyčerpání a změna například střevního mikrobiomu způsobí, že budete mít zvýšenou střevní propustnost, budete více reagovat na potraviny a vy se vás ten prvotní třeba vyvolávající činitel už nemusí existovat, ale vy už jste v takovém zacyklení, že nevíte, jak z něho. A to je přesně to, že lidi cítí, že jsou v tom zacyklení,
že jsou v tom propadu a že neví, co s tím. Dobře, než nám poradíte, co s tím, nebo aspoň naznačíte, jakými cestami se ubíráte vy a jakými cestami se možná tím pádem může ubírat každý člověk, který má potíže. Řekněte mi, co si ještě vlastně myslíte o dalších diagnostických metodách? Protože vy jste vlastně teď řekl, že postupujete jako klasický lékař, jenom časem, pohovorem, empatií si dáte věci víc do souvislostí a dopídíte se. Ale co třeba takové věci, že homeopati říkají, že třeba folovým přístrojem zjistí, že člověk má potíže ještě dříve, než se to zobrazí v laboratoři, protože to ještě nejsou třeba změny tkáňové, ale jenom v buněčné struktuře. Jak pracujete? Pracujete ještě s něčím dalším? My pracujeme s některými přístroji, které jsou ale certifikované jako zdravotnické pomůcky. To znamená, že my nepracujeme s těmi alternativními, jak se to dneska považuje, přístroji. Ale co je tam rozdíl je, že my používáme ještě určité testy a právě měření, které jakoby vycházejí z toho klasicko-medicínského pohledu, protože když děláme analýzu například takzvané srdeční variability, která má za sebou obrovskou vědu, a je to přístroj velmi prostý, který je schopen analyzovat v čase to, jak vám kolísá tepová frekvence. A na základě toho jsme schopni vytáhnout, jak funguje váš autonomně nervový systém. A není to tak, že používáme jenom klasické testy, ale nepoužíváme takové ty alternativní. Já je většinu z nich znám, ale nepoužíváme je právě proto, že se chceme stát tím mostem a nechceme dát jakýsi závdavek tomu, aby jsme byli jednoduše zaškatulkovatelní, i když se to děje, právě do té poli alternativní medicíny. Že když mi dneska někdo řekne, a samozřejmě slyším ty ohlasy, no to je alternativec, to je tamhle. Já říkám, v čem? Řekněte mi v čem? V tom, že se věnuji s tím člověkem životnímu stylu, konkrétně jemu, co konkrétně jemu by mohlo fungovat. To, že respektuju, že jeho mysl, jeho psyché a jeho emoce mají zásadní vliv na tělo, nebo že prostředí, ve kterém žije, co ho ovlivňuje, včetně světla, elektromagnetického záření, chemikálií, který na něho působí, to je alternativní medicína? Já vám naprosto rozumím a to, že říkáte, že chcete být mostem, je asi velmi důležité, protože pro pacienta by bylo nejlepší, kdyby klasická alopatická medicína se zodpovědnou alternativní spolupracovaly. Ale přesto se zeptám, trošku nadřeň, kdybyste používal homeopatika, neřeknete mi to právě proto, abyste si nezadal? Ale myslím to ne ve zlém, jenom prostě, že nechcete být nazýván šamanem, což se může stát rychle. Šamanem to je ještě dobré, spíš šarlatánem, což je častější. Já miluju homeopatii. Miluju homeopatii jako takovou. My jenom nepoužíváme ty přístroje, protože jsme se bavili víc o těch přístrojích, než o těch přístupech. Že mě třeba osobně, a ano, to chápu, že díky tomu třeba spadám a tím se zase dostávám víc do té alternativy, protože homeopatie nemá z klasicko-medicínského hlediska prokázaný účinek a je považována za placebo. Tak to chápu, že tam třeba jsem, ale jsem most. Jo, já nejsem klasicko-medicínský lékař, který se s těma lidma jenom baví a tím, že si s nima pokecá, tak jim řekne a dá jim nějaký další lék. Předepíšete i antibiotika, když je to nutné? Protože se nezabývám akutními stavy, tak ne. Protože většinou člověk ty antibiotika, když potřebuje, tak má od svého praktického klasického lékaře. Takže já je v žádném případě nikoho nezrazuju. Jenom pokud se mě někdo zeptá na názor a například, když u akutního stavu někdo nevyšetří CRP, což je zánětlivý parametr, a tím pádem, aby rozlišil, jestli je ten daný zánět virového nebo bakteriálního původu a někdo plošně nasazuje antibiotika bez této znalosti, tak tohle třeba já považuji za šarlatánství. Vy ve své knize zdůrazňujete, už jste to tady i říkal, že člověk je pro vás trojjediná bytost, kde tělo, mysl a duše jedno jest.
Myslím, že ani za to vás z lékařské komory nepochválí, ale přitom všichni víme, cítíme, že to tak je. Dokážete mi říct, jakým způsobem to vlastně implikovat také vašim pacientům, aby si to uvědomovali, že i když ten problém zasel třeba rozvod, to jsme si vybrali jako takový model, tak přesto, že už je to před 5 lety a už dávno žiju v jiném šťastném vztahu, tak pořád ještě sklízím ovoce, které ten stav tehdy zasel? Může to tak být. A je potřeba si říci, že třeba rozvod je takzvaným triggerem, což je takzvaný spouštěč. My pořád jsme my. My jsme si vytvořili nějaký vztah, který nedopadl dobře. A například lidé procházejí často vztahy, které opakovaně nedopadají dobře a mohou se orientovat na venek. Já pořád s těmi klienty je vracím k sobě. Podívejte se, co vy si přinášíte do toho vztahu. Proč to možná ztroskotalo? Je to vlastně přebírání stále zodpovědnosti za to, co se děje a za svůj život a za svoje zdraví. Tak to je jedna věc, že to není jenom rozvodem, jo? Že se řekne, to je rozvod to způsobil. Rozvod mohl být trigger nějakých vnitřních pochodů, který tam běží třeba už právě od dětství. To je jedna věc, co jsem k tomu chtěl říct. A druhá, s tou trojjediností, že mi připadá, že když někdo vystuduje například medicínu jako já, tak jako kdyby mi někdo dal do rukou nějaký scénář, co můžu a nemůžu říkat. Že lékař si nemůže dovolit hovořit o psyché. Ne, to dělají psychiatři, což jsou také lékaři, když jsou to diagnózy psychiatrické nebo psychologové. O duši, no tak to v žádném případě, to jsou prostě nějaký ezobludy a pambíčkáři a nevím co. A přitom je to jenom selský rozum a respektování toho, co tady dneska po tisíciletí víme. To chceme opravdu říci, že naše mysl nemá vliv na naše tělo? Jak můžeme léčit v 21. století chronické nemoci bez toho, aniž bychom vzali v potaz mysl člověka u každého případu chronického onemocnění, u každého případu, ne u psychiatrických diagnóz, ne u hypochondrů nebo něčeho, co se ti lidi často z nich dělají. A má naše mysl, myslíte si, vliv i na akutní stavy? Na akutní stavy může mít mysl vliv takový, že naše mysl se výrazně podílí na tom, jak vypadá naše dlouhodobá odolnost vůči nemocem. Což je přesně fenomén, co se děje v dnešní době, která je taková, jaká je. Protože my tady máme národ výrazně oslabených jedinců, který je nemocný. Ten národ sám o sobě je nemocný, protože tady máme 1 000 000 diabetiků, což je jenom jedna diagnóza z X, kde další jsou metabolicko jiné imunologické poruchy, vysoký krevní tlaky, kardiovaskulární onemocnění, autoimunitní onemocnění i procesy směrem třeba k vyhoření. Tady nenajdete člověka, který by splňoval definici zdraví takovou, která opravdu definici zdraví je, což neznamená nepřítomnost nemoci. Čím to je? Je to proto, že jak vy říkáte, že současný zdravotní systém není zdravý a tak nemůže naučit být zdravý ani nikoho dalšího? Můžeme to hodit na ně nebo čím to je? Ne, nemůžeme to hodit na ně, protože je to komplexní fenomén, kdy my za ty poslední desetiletí tím technologickým vývojem a tím zjednodušováním a právě tím hledáním neustále jednoduššího, rychlejšího řešení, tak jsme si začali pod sebou postupně podřezávat větev. Jde to od ekologie právě až přes péči o zdraví, až přes systém vzdělávání, který furt generuje ty samý lidi na ten výkon pořád stejně dál a dál. Takže nejde to hodit na zdravotní systém. Zdravotní systém je toho dalším projevem, toho, jak my jsme se vlastně uvrhli do té komfortní zóny, té jednoduchosti zjednodušení, a začali jsme v té komfortní zóně, té zlaté klece, ztrácet to nejpodstatnější a to je naši odolnost. Naši odolnost. Že my jsme si ten svět vytvořili tak bezpečný a tak komfortní, že jsme pod tímto vlivem začali chřadnout. Ta naše odolnost se začala zužovat.
A do tohohle vletěl ten koronavirus. A není se co divit, co teda s tou společností udělal. Že kdyby vletěl do společnosti odolné, tak si toho ani nevšimneme. Protože by se to projevovalo přesně tím způsobem, jak se to projevuje u odolných lidí. Takže z mého pohledu se to nedá hodit na medicínu. Na medicínu se dá hodit jediná věc. A to je neexistence skutečné primární prevence. Protože kdyby pro ten zdravotní systém bylo důležité zdraví lidí, tak by vytvořil a investoval do systému skutečné primární prevence. Ten tady neexistuje. Ale tváří se, že ano. Neexistuje, protože vy, když zjistíte nemoc v brzkém stádiu, to není primární prevence. Když uděláte mamograf a zjistíte, že paní má rakovinu nebo nemá, když zjistíte, že má rakovinu, to není primární prevence. To je prevence sekundární, kdy vy zjistíte nemoc v brzkém stádiu. Primární prevence je soubor opatření, aby nevznikl nějaký nežádoucí fenomén, v tomto případě nemoc. Vzhledem k tomu, když se podíváme na nemocnost národa, tak tady žádná primární skutečná prevence neexistuje. Než se zeptám proč, tak vytáhnu z vaší odpovědi jednu větu. Vy jste řekl, že kdyby zdravotnímu systému šlo o zdraví lidí, nejde mu o to? A je to těžká odpověď, ale svým způsobem z mého pohledu nejde. A zároveň jde. Protože když tam někdo přijde a má nějakou nemoc a na tu nemoc dáme nějaký lék, tak tu nemoc potlačíme a ten člověk, který žije dál, přijde s akutním stavem, zlomeniny, ohrožení života, udělají se všechny záchranné systémy na to, aby přežil. A tady je ten, a to je přesně ten fenomén toho rozdílu klasické medicíny, která se orientuje na nemoc, a funkční medicíny, která se orientuje na zdraví a na jeho udržení a obnovení. A to je něco, co lidé nejsou schopni zcela jako ve své mysli rozlišit. Protože si řekne, no doktor, tak přece ten se zabývá zdravím. Ne. 99,9% pozornosti financí jde do nemoci. A do toho, jak ji neustále blokovat, ale tím vlastně svým způsobem udržovat dál jako přítomnou. Máte ministrovi vypracovat systém preventivní primární péče. Mm-hmm. Co tam bude především? Především tam bude nauka o zdraví. Což znamená, že půjdeme do toho, kde všechny nemoci vznikají chronické. Všechny nemoci vznikají na základě našich vnitřních stereotypů a zvyků a nastaveních. A kde vznikají? V dětství a v dospívání. My to dneska hážeme principiálně na rodiče. Rodiče díky tomu, že sami si ničím takovým neprošli, těžko jsou schopni dětem předat zdravé návyky. A to jak z hlediska fyzické, starání se o sebe, jak je důležitá strava, jaká strava, jak je důležitý spánek, jak je důležitý pohyb, jak je důležitý pitný režim, jaký pitný režim, tak z hlediska psyché a vztahu, protože naprostá většina lidí dnes má velmi nefunkční vztahy, tak jak mohou naučit své děti mít funkční vztahy. A zase to jde do toho sebepoznání, proč si neustále dále předáváme nefunkční vzorce pro nefunkční vztahy. Takže když bych když by byl zájem vytvořit systém skutečné prevence, která bude začínat ve vzdělávacím systému, čili vznikne něco jako nauka o zdraví, která bude učit od dětství zdravým návykům, a zároveň primární prevence v dospělosti bude znamenat, že lidé právě budou relevantně informováni o tom, co v jejich životě a životním stylu je a není důležité pro jejich zdraví a jak to má skutečný dopad. Vemte si to, že
se dneska ukazuje, jak obrovský vliv na zdraví má strava. Když dneska půjdete do nemocnice, podívejte se, co dostanete. Za prvé k jídlu, co jsme se snažili změnit. Za druhé... Myslíte ten rohlíček slaveňáky? Tak, jo. Za druhé, zeptejte se svého lékaře, co máte a nemáte jíst, když máte třeba i chronickou střevní nemoc. Crohnovu chorobu. Odpověď nepřijde. Jeste si, co chcete. Což je katastrofa v okamžiku, kdy my víme, jak strava formuje náš systém. To přece má tak absolutně selský rozum. A jak je možný, a teď si položíme otázku, jak je možný, že zdravotnický systém nebere v potaz do hloubky relevantně roli stravy. Fenomén jenom třeba spánku. Není možné zůstat zdrav a být chronicky spánkově deprivovaný. Jak je možný, že se tohle nikde neřeší? Řeší Stylnox. Ano. Jo, takže se nemůžeme divit, že ten současný systém toto jaksi nemůže naplnit a přitom by to šlo. Když budeme my chtít a udělat ze sebe odolný národ, tak já tvrdím, že za rok by se toho dalo docílit. V okamžiku, kdyby například se zdanili ty junk foody. Dneska máte vědecké doložitelné informace o tom, jak průmyslově zpracované potraviny a junk food ovlivňuje a způsobuje zdravotní problémy. Proč nepreferujeme lokální ekologické zemědělství, které má výrazně pozitivní vliv na lidské zdraví? Proč? Proč? Protože všechno je o prachách, všechno je o penězích, všechno je o biznisu. Všechno je o jednoduchých řešeních. Pane doktore Jane Vojáčku, jsem ráda, že jste nám připomněl, jak důležité je vnímat, že člověk je trojjediná bytost, tedy tělo, mysl a duše. Díky. Já děkuji za pozvání a přeji, aby lidé ve všech těchto oblastech dokázali se podpořit. Milí posluchači, jsme rádi, že nás posloucháte na webu, Facebooku i YouTube. Těší nás vaše reakce, které nás ujišťují, že vás naše vysílání obohacuje a mnohdy otevírá oči. Vážíme si také toho, že nás mnozí podporujete i finančně. Příspěvky, které nám posíláte na účet 10 10 34 90 16/2700, jsou pro nás klíčové a umožňují nám v pořadu Kupředu do minulosti pokračovat. Děkujeme. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.